Ga je de broek goed? Dneska nám trošku prší. Kdo nám mluvil? Ta si dává do nosu. Tak kdo nám to tady jí banánek, co? Na průzkum. Dávejte si pozor na věci. Zeptej se, jestli ti nabídne. Tak ve Verka, viď? Ty miminko. Je to mrňavý. To je rodinka tady. Давай, капота.
Ты с утра за уник пришел. Ilona eläminen ihan vielä. Ilona eläminen ihan vielä. Sen emo ei välttämättä tykkää sinulle. Äiti sai kuvaan. Se käskee sitä poikasi varmaan menee lähtemään. Se katsoi, kun se kupsuttelee. Sillä on tosta kaulassa. Se aarre on. Tak dnešní cíl je vyšplhat se na rozhlednu. Je to docela vysoký, tak uvidíme. Tak jdu na to. Tak už jsem kousek ulezla a pokračujem dál. Snad to bude OK. Tak zatím čau. Už jsem nahoře, už jsem se sem dostala.
Byl to docela záhul. A pokračuju dál. Zatím čau. Tak a jdeme dál. To nejhorší máme za sebou. Tady je nějaká laguna. Jsme asi na nejvyšším vrcholu. Spocená jsem jak prasa. Tak cesta nazpátek, docela nic moc. Tak jdeme na to. Zatím čau. Jo? Jdeme to vydůkon, bo mám om nám, ne? No, tady je recepce. Samý komár. Tam je moře, zádu, tam máme pokoj. To je jezírko. Tam jsou skály. Poslední den a poslední snídaně. Dneska kolem 5. hodiny odjíždíme na letiště v Krabi a odjíždíme do Bangkoku letecky. Tam navštívíme další den tržnici, dokoupíme suvenýry a šup domů. A dneska se ještě vykoupeme a chvilku ještě budeme relaxovat. Tak jdeme baštit. My máme snídaní tam a dole restaurace. To je pohádka. Soliány. Teď jsme byli na dvou pážích.
Dneska jdeme si zabalit věci na bazén k hotelu, na recepci máme kufry. Dobalíme poslední věci, najíme se a poletíme. Kdo to tady je? Jdeme se najíst teď asi. A bavit. Tak ukončujeme pobyt a jdeme z Krabi do Bangkoku. Jdeme na letiště. Přístavu v Krabi na nás bude čekat taxi.
Dobrý řidič, hej? Jsme tady. Ještě musíme najít toho taxikára. A směr na letiště. Tak a jdeme pěšky přímo z letiště, přímo do Otarova. Okay, uděláme foto. Tak jsme u největší tržnice. Odvírají od 10 hodin, takže taky o tom den. Nakoupíme suvenýry a na letiště. Tak jak se ti líbilo v Thajsku? Co? Jo. To by jaký? Co?
dneska nastupem do A380 z Bangkoku do Dauha, tam přestoupíme do Prahy.
limitations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke on. Sometimes I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go,
to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Thank you.
Thank you.